Stanice Česká Třebová. Spěšný vlak číslo 1977 Svojanov společnosti České dráhy ze směru Choceň, pravidelný příjezd 14 hodin 45 minut přijel k nástupišti číslo 4 kolej druhá. Vlak dále pokračuje ve směru Opatov, Svitavy, Hradec nad Svitavou, Dlouhá, Moravská Krastová, Rozhraní, Letovice, Skalice nad Svitavou, Blansko a Brno hlavní nádraží, pravidelný odjezd 14 hodin 47 minut.